Dobrý večer. Já doufám, že mě všichni uslyšíte. Já bych se chtěla všechny přivítat jménem obecního úřadu tady v kostele svatého Michaela v Dolním Žanduje dnes na koncertě. Chtěla bych se hlavně poděkovat panu faráři Hruškovi, že nám bylo umožněno ten koncert v takto krásných prostorách uspořádat. Takže bych vám chtěla popřát krásné a klidné prožití svátků vánočních a teď bych ke mně pozvala duo Peso a Sisi. Větře, já vždycky jsem tě ctil a miloval v kopcích sluneční. Bys pročesával, vole byl nám a děvčatům pocuchával vlasy. Přesu se až kosti krastí, ani tromé nahé bezbrané, se ve vězeňských hadrech tetelí. Pak zadraž, přesu se až kosti krastí, ani tromé nahé bezbrané, se ve vězeňských hadrech tetelí.
5 hodiny. Je čas slyšet pěti kantarce. Je čas vzpomenout si na blízké. Je čas vyrazit jinou cestou. Je čas opravit hodiny. Je čas slyšet pěti kantarce. Je čas dobít sklenici. Je čas pomalu si kleknout. Modlitba od říkání a možná a kus. Modlitba od říkání a možná a kus. To se nechce říkat. Milenců, tabáku, chvále a chemického. Je čas opravit hodiny, je čas slyšet jen tikat na ruce, je čas na kříži z popela, je čas vyrazit jinou cestou, je čas opravit hodiny, je čas slyšet jen tikat na ruce, je čas odvrátit se od zla, je čas pomalu si kleknout, já nechci žádnou vaší svobodu. Já nechci se schovávat za dekrety. Já nechci uhýbat pohledem. Já nechci zůstat ve sporu. Myšlenky jak psy přejdou
vzpomínky, jak usy přijdou a myšlenky, jak usy přijdou a kousnou. Každý má právo prožít svojí v bytě se studenou vodou a někdy v ráno v plze si najít svojí větr. Je to boj skoro taková Jugoslávie. Damašku a v Sýrii, schizofrénie, vámi můžu krát po nocích jabko v zahradách, jen s vámi můžu prožít kouzlo špinavého realismu a doma u stolu se dívat, jak ní se dívat. Thank you.
kabátě. Čekáš revoluci z mých úst a sevřenou dlaň. Dnes tě jen pochválím konečky prstů, jak to víno, co máš každodenně v sobě. Taky to cítíš, je to blízko. Je to za rohem. A dělá.
a různého jiného vyzlu. A potom já zpívám šťastně, Já zpívám šťastně. Musím říct jenom jedno. Klasický adventní koncert to nebyl. Ale přiznám se, když už tisíckrát v Chebu na náměstí slyším rolničky, rolničky. A teď místo toho mi mrzelo v zádech. Tak to byl pro mě pravější advent než ty rolničky. Děkuju vám.